Dobrý den, právě se nacházíme v centru společnosti Czech Computer a máme jako jední z mála možnost si osahat chytré hodinky od firmy Motorola s názvem Moto 360. Tyhle ty hodinky se u nás ještě oficiálně neprodávají a proto je to velmi žhavé zboží. Tak, když se podíváme na hodinky jako takové, tak dá se říct, že je to designový skvost. Aktuálně máme v ruce barvu černou, dělají se potom ještě, dá se říct, v kovové nebo stříbrné. Hodinky se nabíjejí bezdrátově pomocí této nabíječky, kterou máme tady vzadu, takže stačí hodinky pouze do nich takto vložit. Pojďme se podívat na jednotlivé části hodinek a proč na ně ostatní tak čekají a v čem jsou tak zajímavé, popřípadě si je potom můžeme srovnat s ostatními modely na trhu. Tak. Díváme se právě na Moto 360, které jsou jedny z mála hodinek, které jsou kulaté, neli aktuálně první, které se už oficiálně prodávají. Uvnitř je systém s názvem Android Wear, proto hodinky jsou opravdu mají vysokou užitnou hodnotu. Je vidět kovový rámeček, napravo je tlačítko, ze spoda je senzor, který jsme ještě nepřišli na jeho funkci. Ale jakmile se to dozvíme, určitě podrobnosti najdete na portálu www.svetandroida.cz. Tak, když dlouho přidržíme prst, je možno vybírat jednotlivé skiny, které tady opravdu budou v téhle kulaté verzi rozmanité. Jak vidíte, je jich tam docela dost a nevypadají úplně špatně. Tak, to jsou Moto 360. Aktuálně jim nejvíce vytýkáno to, že mají malou baterii a to mi opravdu i od majitele těchto hodinek bylo potvrzeno, že co se týče výdrže, pohybuje se zhruba o půl dne méně než u klasických hodinek z Android Wear, které se aktuálně prodávají na trhu. Možná z obrázku jste měli možnost vidět, že hodinky jsou dostatečně velké nebo pro někoho až moc, tak my si je zkusíme dát takto na ruku. Je vidět, že na větší pánské zápěstí hodinky vůbec nepůsobí jako malý smartphone, takže nepůsobí velice. Nejsou tak velké, jak by mohly na první pohled vypadat. Tak, to jsou teda Moto 360, pojďme si je srovnat s hodinkama od LG a s hodinkama od Samsungu. Když je dáme takto vedle sebe, je vidět, že ta velikost opravdu není nějak závratná. My si je všechny rozsvítíme, na každé máme plný jas. Co je u hodinek Moto 360 zvláštní, tak ve spodní části, když se na ně podíváte, mají takový černý proužek. Já nevím, jestli to kamera zabere, ale ten černý proužek, který tam je, slouží jako oddělení klasického dotykového displeje od místa, kde je senzor okolního osvětlení. Takže hodinky poznají, jak se mají nastavit podle intenzity okolního světla, což ty ostatní neumí. Ty v podstatě ostatní si nastavíte sami. Takže, abychom si hodinky představili, vlevo máme Samsung Gear Live, tady máme LG G-Watch a tady máme Moto 360. To byl krátký pohled na hodinky od Motorola, které jsou dlouho očekávaným zbožím. Uvidíme, jestli se u nás budou prodávat. Pokud to dopadne jako s ostatními produkty od Motorola, tak se můžeme dočkat pouze neoficiální distribuce, ale věřím, že takové Německo, Anglie, popřípadě okolní státy je nabídnou, takže nebude problém je dovést. Já vám děkuji za pozornost a ostatní podrobnosti o těchto hodinkách se dozvíte na www.svetandroida.cz.